Je tu další čtvrtek a s ním podcast Přes příkop. Já jsem Matěj Machytka, dneska máme tady trošku obměněnou sestavu. Zdeněk Haník absentuje, ale studio je i tak plný, protože tady vítám našeho dnešního hosta, běžkyni, maratonkyni a čerstvou českou rekordmanku Moiru Stewartovou. Ahoj. Ahoj. A taky experta deníku Sport a webu eSport.cz Martina Haška. Martine, vítej po nějaký době zase u nás. Děkuju, ahoj. Mojro, když jsem si říkal, jak to začneme, tak jsem vyhrabal jeden rozhovor starý s tebou, který je z časopisu Bčko. Byla jsi v prvním díle, který vyšel v roce 2015. Doporučuji všem tenhle časopis, i když už nevychází, tak najít si ty starý díly, je to krásná věc. A ty jsi tam psala, nebo oni se tě ptali na otázku, jestli se chystáš na delší distance, jako je půlmaraton nebo maraton. A ty jsi tenkrát odpověděla. To ne, to nemám vůbec v plánu. Naopak, třeba příští rok bych se chtěla víc věnovat pětce, kterou mám za 17.28. Taky jsem si celkem pozdě oblíbila trojku, která pro mě už není oficiální tratí. Hale trojka je, ale halu já moc nemusím. No, tak o 8 let později držíš český maratonský rekord, půlmaratonský rekord a rekord na desítce na dráze. Tak co se za 8 let stalo s tvým životem? Já si myslím, že to byl takový jako přirozený jako vývoj. Trenér vždycky říkal, že skončím na maratonech. Já jsem tomu jako nechtěla moc věřit, protože mi v té době, asi teda tady 8 let zpátky, mi to přišlo jako nepředstavitelná vzdálenost. Ale já jsem vlastně po nějaký době měla ty dráhy jako trošku plný zuby, takže jsem potřebovala nějakou změnu a ta silnice prostě byla takový jako rozumný krok dál. Nějak jsem si zaběhla první půlmaraton, který mi hrozně sednul a ta vzdálenost byla jako pro mě svým způsobem taková šitá na míru. A hned po druhém půlmaratonu už tak jako nějak bylo jasný, že se asi budu chystat na maraton, protože jakoby další rok byla olympijská sezóna, pro mě teda nevydařená, ale byla tam šance jako nominovat se na maraton, takže to tak nějak přišlo, no. Představil jsem tě jako čerstvou českou rekordmanku, ty si teďka ve Valencii zaběhla parádní čas 2 hodiny 25 minut 36 vteřin, čímž si splnila olympijský limit do Paříže 2024, takže za nás určitě velká gratulace. Děkuju. A řekni nám o tom, jaký to je pocit, vlastně, jak se teďka cítíš. Je to skvělý pocit, je to taková trošku odplata, takže byl to jako můj sen, ke kterému jsem strašně dlouho jako směřovala. V podstatě už jako v téhle době, co si citoval tuhle věc, tak ten sen jakoby jet na olympiádu byl. Myslela jsem si, že to bude jiná disciplína, ale prostě nějak se to vyvinulo jinak. No, jela jsem do té Valencie s tím, že bych to ráda pokořila, že to pokořím jako až o takovýhle velký kus. Úplně jsem jako netušila, spíš jsem v to jako doufala. Měla jsem nějaký jakoby čas v hlavě. Takže myslím si, že to bylo jako ve finále docela velký překvapení. A byl to z tvýho pohledu ideální závod, ideální den od začátku do konce? Myslím si, že jo, že opravdu jako po těch pár letech nebo pár maratonech, který mě jakoby spíš školili, který se mi nedařili, musím říct, že tady opravdu jako všechno sedlo, všechno zapadlo na svoje místo. Myslím si, že tam furt jako ještě určitě bude něco, z čeho se poučit, ale byly jako ideální podmínky, jako počasí, byla úplně rovná trať, tam nebylo jako žádný převýšení, to myslím si, že dělá hodně. Já jsem opravdu po dlouhý době šla do závodu jako zdravá, dobře jako psychicky naladěná, takže myslím si, že to byl opravdu jako ten den D. Nervozita předzávodní byla, jak to máš už za ty roky, co běháš, velký věci, tak už jsi se s tím srovnala spíš v pohodě, třeba den před závodem, jak se říká, že nejdůležitější je dva dny před závodem ta noc, protože tu poslední noc už se člověk nevyspí. Jak to máš ty?
Já jsem šla jakoby den před závodem, jsem byla v klidu. Já nevím, asi jsem jako tušila, že mám jako výborně natrénováno. Opravdu ty tréninky mi lítaly, takže jsem nebyla zas tak nervózní. I třeba den před přímo před startem, jakoby když se ten den ráno bývám nervózní a nejsem schopná třeba snídat, tak jsem do sebe byla schopná teď naládovat jako docela dost jídla. Takže to nebylo to tak hrozný. Asi jsem měla nějaké tušení, že to možná dobře dopadne. Já jsem byla hodně nervózní před odletem, což si myslím, že možná souviselo s těma všema peripetiema, co jsem jako zažila cestou tam, tak to byl jako velmi stresový zážitek. Ale vlastně pak, když už jsem tam jako doletěla, jak už to bylo v pohodě. Co jsi zažila cestou tam? To není zas tak daleko, že by člověk letěl přes půl světa. No, já jsem odletěla do Madridu, kde jsem měla přestup a v Madridu mě nepustili do letadla, protože to bylo přebukovaný, takže oni prodávali víc letenek, než bylo sedadel a já jsem chybně teda neudělala online check-in předem, protože já to jakoby nikdy nedělám, já se vždycky check-inuju až na letišti, ale tohle to byla chyba a pár lidí se nedostalo do letadla, takže jsem opravdu musela řešit náhradní let, hotel, nějakou dopravu, jídlo a ten den jsem spala 2 hodiny. A z toho jsem byla jako opravdu hodně vystresovaná, protože jsem nebyla vyspaná, nebyla jsem pořádně najedená, jak jsem cestovala vlastně druhý den hned ráno, jsem musela zase ve 4 letět na letiště. Takže to nebyly jako úplně ideální podmínky před maratonem, ale naštěstí jsem tam letěla nějaký 2 dny předem, takže jsem měla ještě čas to jako dohnat, ten odpočinek. Jak jsme řekli, překonala si olympijský kvalifikační limit, který je 2:26:50. Otázka na vás oba. Ten limit se zase od Tokia o pořádných pár minutek posunul. V Tokiu byl 2:29:30. Tak nejdřív možná Mojro a pak Martine. Jak to hodnotíte tady tyhle ty limity? Je to přísný? Proč se to vlastně furt posouvá nahoru? Za mě je to hodně přísný limit. Ale myslím si, že to je jakoby známka toho, že vlastně ten svět se strašně zrychluje, že prostě padají nový světový rekordy, zvlášť jako v těch silničních bězích, je to v podstatě skoro rok od roku, se prostě běhá rychlejc. Je to taky daný tím, že v atletice se zavedl vlastně teď pár let zpátky atletické jako žebříček, ranking a vlastně smyslem toho je, aby pár lidí jelo přes ranking a pár lidí jakoby splnilo ten ostrý limit, ale myslím si, že jakoby na maraton momentálně má splněno ostrý limit v redukovaných tabulkách, což znamená jenom 3 z každé země, 71 holek, jako u nás, a míst je 80, takže si myslím, že do té doby, než jsou zavře nominace, tak možná na ranking nebude jako místo, no. No, já myslím, že to jednoznačně souvisí přesně, jak říká Mojra, s tím, že se to strašně zrychluje, což je z několika důvodů. Za prvé se určitě zkvalitňují ty tréninkové metody, všechno kolem jídlo, že jo, to zrovna Mojra pak může povyprávět, že u ní to třeba hrálo roli, že člověk se musí naučit dobře jíst, aby vlastně to tělo zvládalo tu tréninkovou zátěž a všechny tyhle ty atributy se hodně vylepšují, ti běžci jsou schopní daleko lépe trénovat a vydržet daleko víc a pak samozřejmě je to ta technologická revoluce. Jsou tady ty superboty, vím, že se používají další různé vychytávky, jako že si dávají běžci do ruky vlastně inzulínové jako kontrolky, když to řeknu, že jo, aby jako líp pracovali s tím cukrem, nebo že jsou nějaké ty sacharidové doplňky, které projdou žaludkem a pak vlastně tu energii pouští až ve střevech, jestli to říkám teda korektně. Prostě spousta takových maličkostí a opravdu ta úroveň toho vytrvalostního běhu jde strašným způsobem nahoru a ta světová atletika na to musela reagovat tím, že ty limity zpřísnila. Já teda ještě doplním, že ty limity na maraton se zpřísňují jako olympiádu od olympiády. To není jako jenom teď skok z Tokia do Paříže. Já myslím, že ještě do Londýna se jelo s limitem za 2:36. Takže vlastně se to stěžuje jako furt.
No je to mazec, vlastně, jak i Martin říkal, že se mění ty metody a tak, tak vím, že i ty organizátoři, myslím, že zrovna v té Valencii se i, že jsem čet, že se snaží vlastně celou tu trasu plánovat tak, že jako v ulicích, kde ti fouká dozad, tak je to jako otevřenější, naopak zas, kde jako často fouká proti, tak je to uzavřený, takže je to vlastně celý taková jako jedna velká laboratoř. Zpátky ještě k tomu závodu. Jak ty už to řekla trošku v úvodu, že to je trošku pro tebe zadosti učinění, protože olympijská kvalifikace do Tokia ti před pár lety nevyšla. I když tomu vlastně dala dva pokusy, tak v jednom ti to nevyšlo podle mě o 7 vteřin, o 8? 9 vteřin si byla vlastně za limitem a pak si ho splnila, ale zrovna v tu chvíli si byla až jako čtvrtá z Češek. Tak když jsi teďka říkala, že do toho závodu si šla jako v hodně dobrým psychickým rozpoložení, že jsi zvěřila, tak nebyly tam někde přece jenom nějaký jako odrazy tady toho, že jsi říkala, tyjo, tak už jsem to jako jednou, mi to nevyšlo. Jak jsi z toho dostala do toho pozitivna? Já si myslím, že tam jakoby hrál velký fakt to, že jsem věděla, že to je vlastně jeden v podstatě jediný pokus a že to prostě bude buď to všechno nebo nic. A snažila jsem se na to jako opravdu tak soustředit a opravdu jsem se soustředila, abych směrem k tomu závodu měla jenom pozitivní myšlenky a ty negativní jsem se jako snažila vždycky jako zahánět, protože přesně tohle se mi stalo ty 3 roky zpátky, kde já jsem si furt jako přehrávala v hlavě, co když já budu ta čtvrtá, která nepojede. A tyhle ty prostě, a tohle jsem se tentokrát jsem se jako z toho poučila a opravdu jsem se snažila jakoby trošku jako víc motivovat, ale tak jako ta olympiáda samotná je prostě velikánská motivace a vlastně myslím si, že i vlastně ty roky zpátky to je vidět, že jsme byli 4 holky, které dokázaly zaběhnout ten limit a vlastně ty roky dál už vlastně ta motivace nějak opadla a nějak jsme vlastně všichni najednou nic moc jako neběhali, že já si myslím, že ta olympiáda je opravdu jako pro ty sportovce velká motivace a že se dokážou ždímnout víc než jindy. No tak ono je to i trošku možná s tím cyklusem, že jo, že pak musíš po té olympiádě zahojit ty bolístky a ty si sama říkala, že teďka si šla po dlouhý době jako v dobrý kondici bez zranění do toho závodu, tak jako předtím si měla i nějaký takovýhle problémy, ovlivnilo to něco, co teďka bylo v pohodě? Já jsem vlastně tak nějak rok zpátky jsem si prodělala covid a různý jako zranění a strašně jsem si z toho jako dlouho hrabala a nemohla jsem se z toho vyhrabat, nevím, jestli to mělo jako nějaký následky, jestli se v tom těle jako něco stalo, ale měla jsem třeba i těsně před závodem a zažívací potíže, takže jsem šla jako opravdu vyčerpaná do těch závodů a vůbec to nebylo ideální. Pak když třeba vezmu mistrovství světa v Budapešti, tak tam nám zase jako nehrály do karet podmínky, protože tam bylo 35 stupňů po ránu, takže vlastně doteďka jsem neměla jako ideální maraton a teď si myslím, že to byl opravdu jako ten závod, který mě za celou tu maratonskou kariéru jako chyběl. A když jsi říkala, že vlastně teď to byl jediný pokus, že tam nebyl žádný plán B, bylo to proto, že už by se to vlastně nedalo stihnout? Nebo? Ta nominace na maraton je trošičku jiná než v jiných disciplínách, protože nám vlastně první část končí už koncem ledna, myslím, nebo února. Myslím si, že koncem ledna je prostě prvních 65 míst prostě ukončených a pak se bude domnominovávat ten zbytek. Takže jsem věděla, že jako do konce ledna já už nemám jako moc šanci běžet další maraton a věděla jsem, že jakoby po tomhle tom období bude strašně těžký dostat se mezi dalších těch 15 holek, který by se tam měly jako donominovat. Zároveň jsem věděla, že ty holky jsou taky jako hrozně rychlí a že ten ranking jako bude takovej, že to jako asi nevyjde. Takže tam vlastně byl jako i trošku tlak, že vlastně asi budu muset zaběhnout ten ostrý limit. Do Paříže letíš. Pravděpodobně, pokud se ti, jako musíme zaklepat, abys byla v pohodě, ale letíš. Martine, na co se Moira v Paříži může těšit? Koukal jsi na trať, nebo jak to tam bude vůbec poskládaný? Přiznám se, že jsem se pořádně kouknul na tu trať, až když Moira to zaběhla, takže jsem
jako si to užil tu představu, protože to bude fakt krásný závod vlastně přes nějakých 9 pařížských čtvrtí. Mojra se podívá do Versailles a startuje se tam někde před místní radnicí slavnou a finish bude před Invalidovnou. Čili bude to vlastně krásný běh skrz centrum města, skrz kolem těch památek, což bude samozřejmě skvělý pro diváky, nevím jak pro závodnice. Já jsem se na to zrovna chtěla nadechovat, že to, já ale, si to moc neužiju asi. Ale rozhodně to bude jako myslím životní zážitek a myslím, že Mojro, se máš opravdu na co těšit a všichni ti to moc přejeme, že se ti to splnilo. Zvládáš takhle teda nějaký sightseeing, nebo je to čistá jako tunnel vision, že vůbec nevíš, kde seš? Nevím, jako teďkon ve Valencii jsem určitě jako nevěděla, kudy běžím. Hlavně tam byla jako velká skupina, takže jsem se spíš soustředila na to, abych byla jako v té skupině. Různý to občerstvování, to jako člověka vždycky vytrhne z toho jakoby fokusu na ten závod, takže to musí řešit, aby se jakoby dostal na tu stranu, na kterou potřebuje, mezi ty ostatní závodníky, aby jsme se tam nepokopali, aby člověk chytil to pití. Takže úplně jako není možnost, jako myslím si, že kdybych třeba jako začala pomalu odpadat a zpomalovat, tak možná bych teda se začala kuchat, ale jako teďkon jsem měla docela nasazení a na to nebyl vůbec čas. Já bych na to téma ještě měl takovou vzpomínku, vlastně před rokem jsme byli na takovém tripu s Toyotou, byla tam Kristýna Meky a bylo to asi na 2 dny jenom, ale my jsme přijeli, že byla tam nějaká akce, šli jsme večer do hotelu a všichni jsme začali řešit spíš kam jít třeba na večeři a Kristýna samozřejmě do tenisek a šla se tam proběhnout, tam to bylo někde na té promenádě směrem k Eiffelovce, takže tam ta Kristýna normálně se proběhla mezi lidma, že jo, a mohla si tam aspoň něco takhle okouknout a spíš jako to byl takový ten důkaz, jak ti profesionální běžci vlastně žijí, že jo, že opravdu bez toho běhu to asi nejde, vlastně skoro jako každý den musíte běžet, že jo, takže vlastně když přijedete takhle do nějakého pěkného města, tak vám nezbyde, že jo, než vzít tenisky a běžet do ulic. No ale to je zrovna jako ten skvělý moment, kdy se člověk jako může pokochat a myslím si, že jako díky běhání jsem se opravdu, jakoby, když jsem někam jela, dostala do míst, kam bych se normálně jako nedostala, že dost často si třeba naplánuju nějakou trasu, něco, co chci vidět, tak tam jako doběhnu. No. To je skvělý, no, to je taková rychlovka. Každopádně Španělé, podle mě skvělí fanoušci. Běžel jsem pár závodů sám jako ve Španělsku i třeba na Kanárech někde a vždycky mi přišlo, že jsou to totální jako tam jsou od 6 od rána a fanděj, tak aspoň tohle člověk vnímá, když běží, jako pomůže ti nějaká divácká kulisa? Jako ta Valencie teda konkrétně teďkon, tak to opravdu byli jako fanoušci úplně všude, celých 42 kilometrů, tam prostě byli podél trati, řvali. Co mě hrozně překvapilo, není to u běžeckých závodů jako silničních normální, že nebyly zátarasy. Že to bylo prostě, že byl prostě fakt lidský koridor, prostě člověk si představí Tour de France, tak přesně takhle jsme třeba běželi poslední 2 kilometry. A takže to byl jako velký zážitek, že jsme prostě opravdu měli ty lidi takhle blízko a poslední 2 kilometry nás hnali jako do cíle. Tak to pro mě byl docela zážitek, protože to neznám, většinou jsou prostě za těma zábranama. Otázka zase pro vás oba. A já jsem, když jsem se připravoval, tak jsem vlastně přemýšlel, jaká je vůbec v dnešní době role těch olympijských maratonů, protože jasně je to olympiáda, je to prostě sen sportovců a zároveň ale zrovna v těch maratonech, kde jsou obrovský, největší akce, komerční maratony, ať už jako v Berlíně, v Chicagu, všechny tady tyhle ty velký podniky, kam vlastně jezdí ty jako možná největší hvězdy i tam, protože jako jsou tam vysoký prize money, vydělají si, což třeba na té olympiádě takhle zase úplně není. Tak jak to dneska jako vnímáte vůbec jako roli olympijského maratonu? I třeba možná s přihlédnutím právě k tomu, že tam dost často vůbec nejsou ideální podmínky, protože jako v Japonsku bylo mega vedro, ty trasy třeba taky nejsou zas tak jako rovinatý, není to Berlín, který je totálně optimalizovaný na rychlý časy. Jak se na to koukáte? Tak já si můžu začít. Já myslím, že je to samozřejmě, jak si správně řekl, je to něco jiného než ty
než ty velké městské maratony, ale má to svoje a myslím si, že je to vlastně strašně důležitý pro atletiku obecně. Na olympiádě vlastně ten maraton je v podstatě možná disciplína číslo jedna, má to takový ten patos toho, že se to běhá od roku 1896, je tam ten příběh Spiridona Luise. A samozřejmě je to o to těžší, že to často nejsou ideální podmínky, protože ten maraton se musí přizpůsobit tomu programu her. Často je to vymyšleno tak, aby vlastně třeba vítěz dobíhal do cíle těsně před slavnostním ceremoniálem a tak. Ale zase o to je to cennější, si myslím. Jo? Je vidět, že ti nejlepší maratonci, kteří vyhrávají ty velké maratony, tak se na to soustředí, třeba vynechají mistrovství světa, ale na tu olympiádu se opravdu snaží připravit. A ještě tady je vlastně v Paříži jedna novinka, že ty pořadatelé vymysleli, že právě proto, že se jim samozřejmě líbí ten fenomén těch městských běhů, což je fantastická věc, že to vlastně rozhýbává celý svět, tak vlastně v Paříži si fanoušci vlastně poprvé budou moci vyzkoušet si zaběhnout ten olympijský maraton jako v rámci té olympiády, takže to je, myslím, jako velmi, velmi dobrý nápad. Jak na to koukáš ty? Já myslím, že jako olympiáda je prostě prestiž. Myslím si, že zrovna jako atletika jako celkově je prostě jeden z těch top sportů na olympiádě, že to je prostě... A ten maraton je prostě královská disciplína. To jako samozřejmě jsou lepší, rychlejší maratony, ale myslím si, že jako vyhrát prostě olympijský maraton asi musí pro toho člověka být jako úplně, úplně top. Je pravda, že když Eliud Kipchoge vyhrál v Tokiu a zlatou medaili potom dostával na závěrečném ceremoniálu před tím stadionem, tak to jako musí být zážitek se všema vlastně těma sportovcema, to je krásné. Tak maratony se běhají jako poslední jakoby disciplína, takže je to vlastně takový to v úvozovkách nejlepší nakonec, no, ale myslím si, že to je prostě opravdu ta prestiž velká. No. Pojďme od Valencie a tvojí úspěšný kvalifikace trochu víc k tobě. Ty máš vlastně zajímavý rodinný kořeny, protože jste česko-skotská rodina. Co vás přivedlo do Česka vůbec? Jak jste se sem dostali? Tak já jsem se sem narodila. Tvoji rodiče? Tak moje mamka je Češka, táta ze Skotska. Poznali se na závodech běžeckých, oni oba dva jsou taky běžci v Itálii. Takže pak si nějaký dva roky psali psaníčka a táta se sem prostě jednoho dne rozhodl, že přijede a přijel teda nejdřív na nějakých pár týdnů, pak se sem vrátil po druhý a už tady zůstal. To je hezký příběh, ale koukal jsem každopádně, že tvůj táta rozhodně není špatný běžec, má desítku pod 30 minut a maraton za 2:23, takže ještě se ho nepřekoná. Ale měla jsi jako od dětství jasný, že z tebe bude běžkyně? Ne, jako od dětství určitě ne. Já jsem to vlastně dokonce neměla ráda, to běhání, jako ze začátku. Já jsem základku jsem protancovala a až na konci základky já jsem začala běhat. A bylo to takovým, že mamka řekla, tak pojď běhat, a no, já nechci. A bylo to pro mě takový utrpení, úplně jsem to neměla ráda. Vím, že jako spolužáci na mě úplně jako nekoukali, nebo spíš se trošku tak jako i vysmívali. Já vždycky jako před barákem jsme měli takový pubertácký seskupení, já jsem čekala, až oni odejdou, abych mohla jít běhat. Úplně mi to jako nebylo ze začátku příjemný. Legíny se nosily, to tenkrát jako vůbec, že jo, široký kalhoty a já jsem si prostě puchuchle pobíhala jako v legínkách, tak to bylo prostě divný, ale myslím, že jsem z toho jako trošku vyrostla, protože já jsem v podstatě po nějakém roce, kdy jsem přišla k nám jako na Spartak, kde do teďka jako jsem, tak jsem vyhrála medaily. Jako nevyhrála jsem závod, byla jsem třetí na žákovském mistrovství Čech. A v tu chvíli mě to jako opravdu chytlo a říkala jsem si, že bych to jako chtěla asi někam dotáhnout. No. Ty jsi v tom Spartaku pořád vlastně, je to pravda? Já jsem od začátku a furt tam jsem, od začátku mám stejného trenéra, já jsem v podstatě jako stálice v tomhle stavu. No. No a jaký máš ve Spartaku podmínky, jsi teďka vlastně plná profesionálka, protože nejsi v nějakém, že jo, středisku vrcholového sportu, jako je Dukla nebo Olymp,
Tak jak tohle řešíš ve své kariéře? Já běhám za Spartak, ale ve středisku jsem na Olympu. Jseš na Olympu, jsem okay. Na Olympu, jo. Takže jseš teda vlastně plně profesionální. Jsem profesionální sportovec, ano, jsem tam jakoby zaměstnaná. No. A kromě sportu, vlastně studovala jsi něco, kam povedou tvoje kroky třeba po kariéře? Já jsem studovala grafický design a je to furt jako něco, čeho se držím, že bych chtěla dělat po tom, až přestanu běhat. Momentálně se tomu teda jako vůbec nevěnuju, ale já doufám, že mi to jako úplně neodezní nějaký v uvozovkách talent. Nemyslím si, že jsem vždycky byla úplně jakoby nejtalentovanější na tohleto, ale chtěla bych se tomu jako věnovat jako do budoucna. No. Furt mě to láká. Poslední otázka k této oblasti, to Skotsko. Myslíš si, že jsi přinesla, nebo nevím, jestli tam jezdíš, a já jsem četl jednu hrozně pěknou knížku, která byla vůbec o běhání v Británii, jmenovalo se to Feet in the Clouds, a je to hodně o jako běhání prostě tam, jak se říká, fells, takový ty jako kopečky, taková ta jezerní krajina a podobně. Byla jsi tam někdy třeba si zazávodit nějaký cross? Jo, byla jsem mistrovství Skotska jsem běžela. Oni mají totiž otevřený v moment, kdy je člověk jakoby člen oddílu, tak může závodit na mistrovství Skotska, může to v podstatě vyhrát kdokoliv. Nemusí být jakoby, nemusím mít to občanství, který nemám. Takže jsem byla druhá, no, na mistrovství Skotska. Jednou snad ještě v dorostenkách jsem vyhrála 15 na dráze. Takže nějaký medaile mám, ale krosy mají jako opravdu úplně jako odlišný než to, co je jako u nás. U nás je to vždycky takový uhlazený golfový hřiště a tam je to jako fakt bahno, déšť, vítr, zima, kopce a to je jako úplně jiný level a většinou jako ty Skotové i Britové jsou jako výborní krosoví běžci, no oni se v tom umějí tak jako trošku patlat. OK. Já se můžu k tomu Skotsku, taková zase moje osobní vzpomínka, že my jsme byli kdysi na rugby na Murrayfieldu a když jsme tam poprvé slyšeli The Flower of Scotland, tak to bylo prostě něco úžasného. Já myslím teda za sebe, že je to jedna z nejkrásnějších hymen, jako jak se mluví o české, tak tohle jako jednoznačně taky patří k těm krásným písničkám. Umíš to třeba? Ne. Nebudem tě nutit zpívat tady, ale... ale fakt to stojí za to, doporučuji. hezky. Pojďme ještě zpátky na chvíli vůbec k tréninku a k běhání jako takovýmu. My si tady s Martinem můžeme typovat, kolik toho ty naběháš. Protože já jsem koukal na tvoji stravu, tam toho moc nezdílíš, tam máš tenhle rok asi 104 kilometrů, tak to počítám, že máš naběháno trochu víc, tak Martine, kolik bys typnul, že je takovej roční nájezd? No, já takhle asi nespočítám, že jo, ale vím, že se tak říká, že možná se trénuje až možná třeba do 30 kilometrů, že jo, že běhají ty běžci v přípravě na maraton, ale netroufám si to teďka spočítat, ale bude to teda pěkná kupa. Tak já typnu nějakých 5000. No, je to, jako za rok je to asi 5,5, no, něco takového. Vždycky jsem si říkala, že bych chtěla jako těch 6000 někdy, protože tam vždycky je opravdu těch 5,5, ale dost často mě přesně jako nějaký to zranění zastavilo, takže jsem to nedoběhala a vlastně i teďkom směrem vlastně k tomu maratonu ve Valencii jsme ten trénink trošičku jako upravovali, no trošičku docela asi ve finále dost, a takže ten objem vlastně ve finále jako nebyl zas tak jako vysoký. A nevím, no, přes týden jsem se třeba dostala tak na 170, takže takových těch zajetých 200, co se říká, že prostě potřebují maratonci naběhat, tak to jsme jako opustili a myslím si, že se to vlastně vyplatilo, takže myslím si, že ta krása vlastně v tom, té jednoduchosti v tomhle tom docela jako platí. Mm-hmm. Hodně maratonců nebo vůbec jako vrcholových běžců odjíždí dost často na nějaké vysokohorské soustředění, někam buď do tepla, nebo aspoň teda do té vejšky. Když jsem se koukal na tvůj Instagram, tak podle něj mi přijde, že tak nejčastěji zběháš někde v Livigniu nebo v Alpách. Mm-hmm. Sedí ti to tam? Jo, mně se tam sedí. Je to hlavně, protože to je prostě na dosah docela. Člověk prostě sedne do auta na... naskládá plný auto věcí, který potřebuje a prostě odjede. A je to taková ta vejška, která už jako pomáhá těm běžcům nebo jakoby vytrvalostním
sportovcům. Je to jako vyzkoušený, takže pro mě je to takhle pohodlný a jako představa, že bych někam letěla a nejsem schopná si tam prostě narvat všechny ty věci, já nevím, karimatku, lymfatický kalhoty a tyhle ty různý jako věci navíc, jídlo, a tak jídlo se asi nakoupí na místě, ale pokud jako opravdu, do Keni. opravdu, opravdu jako to auto mám, já většinou jako jezdím sama, mám to auto opravdu jako narvaný všema různýma věcma, možná je tam spoustu zbytečností, ale je to takový jako pohodlný, že si tam vlastně jakoby odvezeš všechno, co jako potřebuješ, protože mě tam nejezdí jakoby fyzio nebo nějaký medical team, takže si to všechno obstarávám takhle sama. No. A to, že je tam třeba kosa, to ti nevadí? No tak teďkon to byl trošku propadák, protože jsem odjela teďkon před tou Valencí do Livigna, kde napadlo strašně moc sněhu a myslím si, jako čekala jsem, že jako v listopadu tam ten sníh asi bude, ale že tam bude jako opravdu taková kalamita, že já jsem tam vlastně odjížděla, ani jsem se tam první den nedostala, protože to bylo zasypaný. Tak to jsem úplně nečekala. No. Oni naštěstí tu cyklostezku, která tam vlastně vede tím prostředkem toho Livigna, tak tu oni odhrnovali, ale nikdy to nebylo úplně jako stoprocentní. No. Ale zase jsem si říkala, že jako ta samotná výška, už jenom to, že tam jsem, tak to jako určitě pomáhá. Zkoušela jsi třeba někdy tu Keniu nebo nějaký ještě jiný destinace? Tam je to hrozně populární, že jo, jako úplně jsou o tom takový mýty, knihy se o tom píšou, jak všichni běhají v Itenu a rodí se tam skvělí maratonci. Nelákalo tě to? Mě Kenia by mě lákala asi jako z pohledu třeba nějaký dovolený, jako podívat se tam, ale představa, že tam musím nějaký 2 měsíce asi žít jakoby v těch podmínkách, na který nejsem zvyklá, úplně mě to neláká. Nejvíc mě jako opravdu děsí to jídlo. Jsou lidi, kteří tam jako ze začátku opravdu udělají jako chyby a prostě mají zažívací problémy a zhubnou prostě třeba 5 a víc kilo za tu dobu, co tam jakoby se takhle protrápí. Takže mě to moc jako neláká, no. Asi je to výjimečný, ale Keně mě v tomhle z tom ohledu neláká vůbec. No. Martine, když se bavíš s běžcema českýma, říkají ti ještě nějaký zajímavý destinace nebo tréninkový přístupy, co třeba kam se schovávají? No, možná bych to vzal z širšího pohledu, že tam je důležitý, aby ten sportovec byl někde, kde má samozřejmě ideální podmínky pro ten trénink, pokud možno i třeba u běžců je taky důležitý, aby měli s kým běhat, že jo? Aby se tam prostě cítil dobře, že jo? Vím, že třeba Martin Fuchs, kanoista, objevil Kolumbii, kam v posledních letech začal jezdit a letos vyhrál mistrovství světa v olympijské disciplíně na kilometru, takže mu to jednoznačně tam sedí. Čili ten, jako je pravda, že je to slavný, vím, že spousta lidí tam jezdívalo, že jo? Jezdíval tam Homoláč, že jo, prostě spousta dalších běžců různých jako úrovní a tam asi funguje to, že je to určitě jako takový jako zážitek a myslím si, že pro ty elitní atlety to fakt může fungovat, pokud, přesně jak říkala Moira, tam dodrží tyhle ty podmínky, takže to může posunout dopředu, ale nemyslím si taky, že je to jako jediné místo, kde by tohle bylo možné. Tam je výhoda, že je tam opravdu hodně těch kanionů a když člověk se tam cítí dobře tak a běhá s nimi, tak to může posunout, může mu to dát vlastně novou takovou energii, protože tam jako je to běhání jako náboženství, takže to určitě může fungovat, ale není to asi určitě jediná možnost. Jak jsi řekla, tak od začátku jsi teda ve Spartaku a taky dlouhodobě spolupracuješ s trenérem Václavem Janouškem. To kdyby tady seděl přesně Zdeněk Haník, tak ten by řekl jako trenér, že vždycky musíme zmiňovat i ty trenéry, protože je to prostě velký kus práce a vlastně mega důležitý článek v celém tom procesu. Jak jste se našli a jak si sedíte? Našla tenkrát mamka. On zrovna jakoby končil se svým vlastním běháním a říkal, že chce jako začít trénovat. A mamka nás tenkrát jako společně vezla autem na nějaký krosový mistrovství republiky, myslím. A oni to tam v autě nějak jako domluvili. Já si to vůbec nepamatuju, seděla jsem tam, ale vůbec si to nepamatuju. A no takhle to nějak vzniklo, no. A myslím si, že jsme se jako lidsky hodně sedli, což je pro mě jako důležitý, abych si s tím člověkem rozuměla. A v podstatě
ta moje forma jakoby v podstatě rok od roku furt gradovala, já jsem se furt zlepšovala, neměla jsem nikdy důvod prostě jít k někomu dalšímu, když to tady vlastně tahle spolupráce jako funguje perfektně. Já myslím si, že teďkon to je jako největší důkaz. A jaký přístup vůbec razíte? Jsi taková, že si do toho tréninku jako hodně mluvíš ty, nebo spíš vlastně, jako mně vždycky přijde hrozně důležitý nějaká důvěra mezi vůbec trenérem a tím svěřencem, že jo? Protože prostě ten trenér ti říká, jako, co je podle něj nejlepší, ale ty to musíš nějak přijímat, abys vlastně nevymýšlela nějaký jako, věci okolo. A musíš vlastně jít asi trochu za ním, tak jak seš tady v tom, jsi v tom hodně jako aktivní, nebo prostě přijde plán a jedeš podle něj? Já jsem byla hodně dlouho spíš pasivní, že přesně trenér napsal trénink, já jsem odběhala to, co tam bylo napsané. V tom maratonu už jsem cítila, že bych potřebovala nějaký určitý změny, takže jsme právě teď po té Budapešti jsme udělali hodně velký změn. A to je jako moment, kdy jsem opravdu už jako nějakou dobu cítila, že to potřebuju změnit a začala jsem mu do toho kecat. Takže, ale jakoby ta spolupráce i takhle jako fungovala, že trenér si to samozřejmě vyslechnul a upravil všechno jako podle mých představ a podle mých pocitů. Takže určitě jakoby teďkon ta moje zpětná vazba je určitě jakoby skoro důležitější, no, to, jak se cítím. Kde je teďka tvoje největší rezerva? Teď se to vlastně povedlo nad očekávání, že to se musím jako asi trošku zamyslet. Já si myslím, že rezerva by třeba mohla furt být jakoby v dýchání. To ještě nemám zmáknutý, ačkoliv už jsem se do toho párkrát jako pustila. Tak myslím si, že tak mě to vždycky jako zase hned rychle opustilo, takže myslím si, že tam jako rezerva určitě je. Myslím si, že ještě jako furt vyladit nějaký občerstvání v průběhu závodu, tentokrát jsme to trošku jako přehnali, nebylo to úplně ideální. Ale jinak nevím, no, myslím si, že opravdu moje momentální rezerva je v tom, že jsem byla dlouho jakoby jako zdravotně mimo. Takže podle mě, když se teď jako opravdu podaří třeba do té Paříže opravdu mít ten blok tréninkový, aniž by se mi jako něco stalo, tak myslím si, že by mi to jako mohlo určitě ještě vystřelit trošičku vejš, no, ačkoliv to teda vlastně nebude moc ideální závod, ale třeba jako na jaře nějaký půlmaratony bych chtěla běžet, tak uvidíme třeba tam. No. Trochu závěrem, pojďme se ještě podívat jenom tak jako s odstupem na českou atletiku a nějaký jako vytrvalecký časy, výkony, jak to teďka vůbec je. Tak ty teďka jsi to všechno hezky pozbírala, takže v ženách je to dobrý. A co ty chlapi, tam vlastně největší výkony jsou starý klidně jako 20, 30, 40 let. A přitom se tady bavíme o tom, že přesně raketové boty, tréninkové metody. Co tam vidíš ty, Martine, proč tady zatím jako český běžci chlapi nedosahujou těch nejlepších časů? Tak myslím, že jako je tam určitě problém v tom, že ti Mojra má třeba to právě to zabezpečení v tom Olympu, to u těch mužských vytrvalců třeba ne vždy tak je a vlastně oni jsou pak nucený třeba objíždět nějaký menší závody, aby si něco vydělali, což je samozřejmě potom jako ale odděluje od toho dlouhodobého cíle se nějak jako zlepšit a chce to taky samozřejmě správnou náturu, jo? Protože tady teďka málo kdo si uvědomuje, jak je to úžasný, že tady vlastně je takováhle maratonská generace, že jo? Tady vlastně asi 30 let byl rekord Aleny Petrkový 2.27 a teďka přišla FK, že jo? Mojra, Marcela Joglová, že jo? Takže jako to je vlastně, říkám neuvěřitelný, ale je to fantastický, že tato vlna tady vznikla, může to zase povzbudit další ty běžce nebo běžkyně. Marcela taky třeba to byl ten příklad, že ona opravdu vlastně vzešla z takových těch nadšených, když to trošku přeženu, ta hobby, ale v podstatě tak bylo, ona byla hobík, že jo, a to. A začala ve 30. vrcholově, což je vlastně skvělý příběh. A každý má tu cestu svojí a hold u těch kluků se to zatím ještě nesešlo. Tak je to prostě těžký. Já vím, že když běhal Pavel Faschingbauer, tak
tak jsem znal ten jeho příběh, že on vlastně nejdřív byl nastavený, že chce vyhrát Wimbledon a pak s tou svojí jakoby jako touhletou vervou se dal na ten běh a chtěl prostě běžet maraton na olympiádě, bohužel mu to tehdy těsně nevyšlo a není to prostě jako jednoduchý, je to těžká cesta, že jo, chce to fakt jako odhodlání a jít se zatím jako naplno, tady naštěstí Uhlek to máme a jako věřím, že se můžou objevit ty kluci, protože jako ten boom běžecký tady je obrovský, už to trvá dlouho, akorát je problém v tom, že je jako velký rozdíl být hobík a být ten elitní atlet, který tomu fakt věnuje všechno a vidíme to na Mojře, která fakt jako tomu všechno dává a vlastně tři sezony běhá maratony a udělala velký pokrok a jak mluvila o těch rezervách, já věřím, že ještě určitě se může zlepšit, vím, že teď jako teď je to v tuhle chvíli super maximum, ale věřím, že dál a dál jako tam ty možnosti jsou a máme se na co těšit. No a třeba jednou překonáš i toho tatínka. Jako je to takový trošku sen. Jako tam někde mimochodem je podle mě osobák Emila Zátopka nějak těch 22-23, takže to by byl taky pěkný skalp. To by bylo dobrý. No. A z tvýho pohledu, Mojro, co vlastně třeba i jako jasně Keňanky prostě jsou, nebo vůbec jako Afričanky jsou třeba někde jinde, ale i nějaký rychlý Evropanky, když se s nima někde potkáváš, třeba bavíš se, jako dokážeš identifikovat, co ještě oni dělají jinak líp, že jsou dál? Asi, tak já zase neběhám tolik těch závodů, jakoby na, vlastně teďka ta Valencie to byla na takový úrovni, abych se s nima jako úplně potkávala. Těch závodů je opravdu jako málo. Takže to většinou tak jako vysleduju třeba ze sociálních sítí. Právě, že jsme se třeba teďkom v tom tréninku jakoby inspirovali britským systémem, protože v Británii teďkon holky běhaly skvěle 22-23. Což jsem si teda vlastně teďkon ještě vzpomněla na ten můj nedostatek, je nějaký takový jako kondiční posilování. A myslím si, že to je jakoby nějaký jako zpevnění těla, že to je vlastně něco, co mě jako asi chybí. Ale jakoby do tréninku jako hloubš nevidím, on to nikdo úplně jako nezveřejňuje, ani já sama to nezveřejňuji, ani jako nechci, protože nechci, aby se tím lidi inspirovali. Teda spíš s tím, že člověk jakoby nevidí celý ten background, jakoby co se dělo jakoby před několika lety a že člověk jako něco zveřejní tady jako nějaký dlouhý rychlej běh, ale vlastně ten zbytek je hrozně pomalý. A takže tohleto jakoby ty holky samozřejmě jako taky zveřejňujou, ale přesně tam je podle mě jenom něco vidět, ale ne jakoby víc do té hloubky. A myslím si, že to bude asi jako všude. A to ne jenom v běhání, ale ve všech jako disciplínách a sportech. No. OK. Pojďme to pomalu nějak uzavřít. Asi poslední otázka. Paříž 2024 začíná na konci července, maraton teda se poběží až někdy v srpnu, takže pořád je to nějakých 8-9 měsíců od teď. Máte už nějak vymyšlený, co budete dělat, kudy půjde tvoje cesta do Paříže? Už jsem tady zmiňovala, že bych na jaře chtěla nějaký půl maratony, nebo třeba desítku i na silnici, že bych si ráda zaběhla. Trošku jakoby ten začátek trošku porychlila a já nevím, po nějakým březen, duben to prostě začne být zase ta objemová záležitost směrem k maratonu. I přesto, že vlastně nějakých 5-6 týdnů předtím je ještě mistrovství Evropy, kde se teda výjimečně běží půl maraton, aby nebyly prostě dva maratony za sebou. Takže vlastně nejdřív to bude jako taková série asi půl maratonu a vlastně další maraton až v Paříži. Tak držíme ti moc palce, doufáme, že si ti to tam povede, že budeš zdravá a že si z toho odneseš parádní zážitek, protože přesně jak jsi říkala, je to zadosti učinění, prestiž a za tu dřinu si to rozhodně zasloužíš. Takže děkujeme moc, že jsi k nám dneska přišla a ať se ti daří. Tak jo, děkuju a za fajn povídání. Hodně štěstí. Děkuju.